Bylo nebylo, v jednom překrásném lese žil králíček jménem Petr. Měl modrý kabátek a žádné kalhoty. Již brzy. Pojďte dál, zahrada je naše, dejte si co libo. Moment, nechtěl byste mě sežrat? Ukažte zuby. Udělejte jako když... Byl jste to vy, já to věděl. Jak se vede, rád vás vidím. Setkáte se s králíčkem, který se stal legendou. Děkujte. Vážíme. No jo, to je nejďan. Neexistuje nic, co by nám mohlo zkazit zábavu. McGregor se vrací. Všichni schová. Jen začátek. Haha! Králíček Petr. Felixi, mrkni, mrkni! Světla. Již brzy v kinech.